Ahoj, jmenuji se Terka, jsem fyzioterapeut. Pokud jste sami seniori anebo hledáte efektivní a zábavné cvičení pro vaše rodiče, máme pro vás několik zajímavých cviků na gibboardu. Nelekejte se, na slackline můžou cvičit i lidé s handicapem, je opravdu pro každého. Nejen, že je cvičení na gibboardu efektivní a komplexní, ale zabaví i vaše vnoučata, pokud přijdou na návštěvu. Pro seniory je nejčastější riziko pádu a proto je vždycky důležité trénovat rovnováhu. Pokud se na to ale necítíte, vůbec se nic neděje, když si vezmete na cvičení hůlky. Můžete se postavit jenom na jednu nohu, trénovat rovnováhu, jestli udržíte na všechny směry, a když se cítíte pohodlně, můžete postupně zkoušet hůlky odlepovat. Dalším cvikem pro trénink rovnováhy a prevenci pádu je právě takhle ve stoji, kdy se postavíme na slacklineu oběma nohama, pevně chytneme hůlky a začneme hlavu pomalinku otáčet z jedné strany na druhou. Tento cvik je skvělý pro orientaci v prostoru a je vhodný i pro malé lidi. Pokud si to chcete ještě stížit, můžete zkusit zavřít oči. Pokud máte problém s obuváním nebo zvedáním se z gauče, je skvělé natrénovat dřep. Můžete na něj použít 2 hůlky, anebo může stačit i jenom jedna. Na slacklineu si stoupněme příčně, hůlku si dáme před sebe a můžeme postupně trénovat, jestli můžeme jít dolů a pak zase nahoru. Dolů a pak nahoru. Je to také skvělé na posílení nohou. Pokud se necítíte na cviky jenom takhle na jedné slacklině, je pro vás ideální napnout si na gibboard slackline 2. Mnohem jednodušší pro stabilitu, jak pro vás i pro vaše vnoučata. Věřím, že se vám ochutnávka cviků na gibboardu líbila a pokud budete mít chuť ještě objevovat další triky, zvu vás na své webové stránky slacklifetherapy.com. Zde si můžete domluvit individuální a skupinové lekce a také zjistíte, kde gibboard pořídit.